Dovolte nám, abychom se představili. Jsme agentura Slunce. Staráme se o lidi v důchodu, kteří mají pocit, že jim už život nepřináší nic nového. Nezoufejte, my vám pomůžeme zpříjemnit vaši každodennost. Pomůžeme vám navrátit důvěru do vašeho vztahu. Pomůžeme vám opět vidět svět jasně. Pomůžeme vám dostat věci pod kontrolu. Každý z vás je jedinečný a my vaši jedinečnost ochráníme. Mávej, dokud nevody jedou.